Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks, a i když je to skoro až neuvěřitelný, je tady zpátky série Drtíme ofenzívy. Pro ty, kteří třeba teďka vůbec nevědí, o čem je řeč a co je vlastně ofenzíva, protože to je něco, k čemu se nedostane úplně každý hráč World of Tanks, je to až od 10. týru, což je docela omezující. Ale abych to vzal tak nějak od začátku. Samozřejmě ofenzívy teďka hrajeme, protože trénujeme na klanovou kampaň, kde se právě s desítkama pojede. 15 proti 15. A my bychom chtěli mít šanci, abychom tam něco vyhráli. Takže i my musíme trošku trénovat. A kde jinde, než právě v ofenzivách. Ofenzivy jsou něco jako odřady, což už si myslím, že pro většinu z vás bude trošku známější, protože do odřadu se dostanete klidně i s 6. týrem. Akorát, že u ofenziv je přesně řečeno, kdy je můžete hrát. V nějakou dobu začnou a potom se jede několik bitev za sebou. A jsou tam takové dvě pevnosti, které se postupně dobývají. Nejdřív je taková první bitva, která je jako střetnutí, a ta rozhodne o tom, kdo vlastně převezme tu iniciativu a bude útočit dál. No a potom tam jsou dvě opevnění a základna. Čím víc opevnění dobijete, anebo přímo tu základnu, tak tím víc potom zásob získáte pro opevnění vašeho klanu. Tohle jsou tak nějak ofenzivy a samozřejmě taky tam platí i to pravidlo, že můžete používat nálety, nebo aspoň jeden z vás bude používat nálety, i nějaký ty další bonusy si tam můžete aktivovat. No a samozřejmě, já tady pro vás mám teda tuhletu ofenzivu připravenou. Jednu, kterou jsme odehráli. Co je ale na tady těch ofenzivách, anebo na sérii Jedeme klanovky, tak jako speciálního je ještě to, že ve chvíli, kdy já to natáčím, tak nikdo z ostatních hráčů neví o tom, že já to natáčím, takže se všichni chovají prostě úplně přirozeně a vlastně i uvidíte přímo, jak to opravdu vypadá. Bez toho, abych to nějak extra komentoval, opravdu říkám jenom to, co je důležitý pro můj tým v tu chvíli a soustředím se plně na tu bitvu, což určitě i sami poznáte. Takže je to prostě opravdu 100% klanová bitva. V tomhle případě opravdu i klanová bitva, i když je to ofenziva, budeme tam jenom členové z klanu. Ty se prostě všichni chovají tak, jak by se chovali normálně při jakýkoliv jiný klanovce a nejspíš i při té klanové kampani potom. Takže já si myslím, že se pomalu můžeme jít podívat na tu první bitvu, bude to zase rozdělené na několik videí. Jedno video, jedna bitva. Jak jsem říkal, nebudu to teda nijak dál komentovat, užijte si bitvu, na závěr tam bude ještě výsledková tabulka. No a já se teda s váma prozatím rozloučím, takže zatím čau! A tady nám zrovna nějaká ta Artinka bude chybět. Tak jo, vítězná taktika bude taková, že TDčka si najedou sem, tady se zakempěj, hodně dobře. E3ka myslím, může až tady dozadu za ten bunkr. Potom objekt 430 účko, VZ-11 Ačko a 60 TP. No, bez toho 60 TP, tyhle ty dva sem. 60 TP, Super Conqueror, E5 a 277 sem doprostřed. Vítek město. Ano, nabíte goldy. I když není to povinný. Velkon pořád nehraje. Povinný je zvítězit. Velkon nehraje? Už hraje. Už jo. Ale nemá Artinu. Detail. Zde mě ani oni nemají Artinu. Oni nemají ani stíhače. Jinak mám pocit, že nám chybí v týmu nějaký desítkový light dobrý, takže když tak nejno neměli co expit, tak si vyexpit je 200 LP. TVPčko by ti stačilo? To není light. Tohle 500 metrů. Já bych potřeboval takovýho, který je jako dost malý, takže 200 LP. Jo, tak to se já volím Sheridana. Toho nepotřebujeme. Tak, tohle to jo. Prostředka ho tam střílejte. Vy to tam nějak udržte. Total. Taky si dejte pozor na nálety. Tady je sedmička, ať vám neujede. V tom městě.
Vypadá to, že jsou taky rozházený po celý mapě, stejně jako my. Dobrý, tohle si doražte. Pěkně. To bylo pěkný. Pěkně. Takže tam je něco vzadu, co mě tam střílelo. Jich je ještě hodně, teďka musíte uprostřed na ně trošku zatáčit. Jako na dva zásobník nepohru, jen tak. Tak ne, je tam další E7, co se chce nechat zničit, taky zničte. A další, dobře, z toho prostředka se kousíček stáhněte a pokrejte město. Tam je potřeba to udržet teďka. Vy co jste přímo ve městě, postarejte se hlavně o tu IS-7 za tím kostelem. Tak tu, co je mezi váma, rychleji zničte. Ty tam jezdí mezi váma, jak se jí zlíbí. No, pojďte, doražte jí. Pěkně, teď to za tím kostelem, 1500 HP. Honem, honem, honem. Extra killer. Sorry, sorry. A už tu máme společnost. Ty, co jsou u mě dopředu, jo? Jdeme na to TVPčko. Město musíte nějak uhrát. Neustupovat. Přesně tak, ani krok zpět. Ruská taktika. Máme tady především ruský tanky. Objekt 277 na treku. Tak, výborně. A pokračujeme tady dopředu, on tam asi už nikdo nebude, takže se jim dostaneme dozad. Tíhače, vy pokračujte rovnou doprostřed pomoct. Mám tam trošku pomoct náletem, i když oni se dost hejbou, takže... Jsi tady na ránu, 172, doražte jí. Beru ho. Tomas, pozor, ať tě to nestřelí, jo, ten nálet. Za 300 to je málo. Na 8. úroveň hodně málo. Tak a teď tu druhou. Doměřte to, jste tam dva, máte čas a každá rána je dobrá. Tak jo, máme už hodně velkou přesilu, všichni útok, doražte je. Prodem. Jdem, Tomas. Dani, vem si toho, to metko. No, tu si nevemeš už tě. No tak já jsem si ani nezastřílel pořádně. Jenom jsem si zavalel. Tak jo, drž to objekta a je to naše. Klidně to můžeš kepnout, ale to asi nestihneš. Jau, na treku. Tak, bude ještě jedna rána. Mám ho. Pěkný. Dobrá práce, týme. Pěkná. Jo, pěkný.